Ahoj děti, podíváme se na stranu 54, jen nadepsána příklady k procvičení, no a hned se pustíme do prvního cvičení. Přečtěte si zadání, přerušte si video, no a jako tradičně se za chvíli opět sejdeme, uslyšíme a porovnáme si řešení. Tak se dejte do práce. Ještě jednou si společně přečteme zadání. Doplňte magické čtverce. Co to je? Součet čísel ve všech řádcích, sloupcích a obou úhlopříčkách je stejný. Tak se společně pustíme tady do toho áčka. Tak nejdříve musím zjistit, jaký ten součet vlastně stejný má být. Kde mám Tři čísla jenom tady v té uhlopříčce. Takže 10, 20, 30, 32, 30, 33 je číslo, které musí vycházet v řádcích sloupcích i obou uhlopříčkách. No, a kde můžu dopočítat, kde mi chybí jenom jedno číslo? Třeba tady v tom sloupci. Mám tady 12, mám tady 8, dohromady to je 20, do 33 chybí. 13, tak kde můžu pokračovat? Tady v tom řádku nebo tady v tom řádku? Tak budu pokračovat třeba tady. 13 a 11, 24 do 33 chybí. 9, tak a teďka tadyhle. 10 plus 9, to je 19, a do 33 jde 14. Tak a tady máme 12 a 14, to je 26 a do 33 chybí 7. Tak a ještě takhle, buď můžu pokrač, počítat takhle dolů, a nebo takhle v řádku. No, 18 to dává oboje a do 33, 33 bez 18 je rovná se 15. Tak. Jsem to udolal. No, konečně se podíváme na řešení. No a tady, kolik bylo to číslo, které muselo všude vycházet v tom, v tom Bčku? Kde to zjistíme? Tady to máme 100, 120, 126, že jo? Tak jste dopočítávali do 126. Tak teď jste se podívali tady i na ta správná řešení. No a podíváme se ještě na druhou stránku. Juj, tohle vypadá zajímavě. Hmm. Magické čtverce v desetinných číslech. Tak já vám tady trošičku pomohu, takže jaký bude ten součet v magickém čtverci? To máme... Ano, 1,8 desetin. Takže si přerušte zase na chvíli video doplňte tyto čtverce a potom si zase porovnáme řešení. Tak hotovo. Tak součet v řádcích sloupcích a obou úhlopříčkách 1,8. Tak kde jste začali? Tak třeba tady, jo? Takže 1 a 0,3 desetiny, to je 1,3, takže do 1,8 chybí 0,5. Kde pak můžeme pokračovat dál? Tady se mi to líbí. 0,7 plus 0,2, 0,9, takže 0,9 ještě. Do 1,8 a tady to je hezky. 1, 2, to dohravá, dává dohromady, takže 0,6. No a tady 1,4, takže 0,4 tady. A tohle je 0,9 a 0,9, 1,8. Měl bych to mít dobře, takže... Jo, mám to taky dobře. A jaký byl součet tady v tom druhém? Takže to jste zjistili tady a bylo to 12, 12 celých. Tak si to ještě zkontrolujte. Tohle bylo trošku náročnější cvičení, ale já si myslím, že takové magické čtverce jsou docela pěkná matematická rozcvička.